When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. Kenya, dynamicky se rozvíjející země uprostřed černého kontinentu. Země plná slunce, země, která se snaží vymanit z temnoty. Země, kam slunce může přinést mnohá řešení. Země plná kontrastů, země, kam se rádi vracíme. V této zemi jsme za tým IQ Energy a s podporou našich partnerů Sunlux a AG Forte sponzorovali solární elektrárnu. Proč to děláme? Nairobi je plně elektrifikované, ale dodávka elektřiny je značně nejistá. Jisté je pouze to, že výpadky proudu nastanou několikrát týdně na několik či více hodin. Některá přání jsou ale ještě prostší. Na vesnicích elektřina často prostě není. Vzpomínáme na bosé děti, které pobíhají mezi hliněnými domky. Můžete nám darovat počítač? Zeptala se paní ředitelka. Čemu vám bude počítač? Dovolili jsme si otázku, když vaše škola nemá elektřinu. Víte, my žijeme v 21. století. Chceme naše studenty co nejlépe připravit na život v této době. Počítač nás spojí se světem. Pochopili jsme, že elektřina je klíčová nejen pro vzdělání. Střední škola Vambasa je na tom již podstatně lépe. Má elektřinu a má dokonce i počítačovou učebnu s několika počítači. Ale i zde výpadky dodávky proudu způsobovaly velké problémy ve výuce. Do této školy jsme přinesli zásadní pokrok. Spojili jsme síly a IQ Energy darovalo fotovoltaické panely. FG Forte darovalo baterie pro uložení vyrobené energie a Sunlux přidal ostatní součástky nutné pro provoz a též zajistil logistiku. Tato solární elektrárna, v evropských poměrech nazývaná častěji jako Grid of System, neboli malá domácí elektrárna, je o instalovaném výkonu 0,5 kW a má největší výkon, jaký byl široko daleko instalován. Vyrobená energie také umožní nabíjení mobilních telefonů pedagogům a studentům. Díky této pomoci se výuka velmi zkvalitní a škola ušetří za elektřinu a provoz generátoru nemalé peníze. Africké slunce dokáže v Keni pěkně hřát a roční produkce elektřiny překročí 890 kW za rok. Vyjádřeno penězi jedná se o slušnou částku 88 600 korun, kterou škola ušetří v průběhu dalších 25 let životnosti systému. Instalace solárních panelů ve škole Vambasa byl pilotní projekt, na kterém jsme se naučili vše potřebné. Doufáme, že ve využívání solární energie ve školách a dalších potřebných místech v Keni budeme různými způsoby pokračovat. Napadá nás mnoho dalších možností, jak může solární energie přinést významné zlepšení do životů milionů lidí, kteří ji potřebují a chtějí. Spolupráce mezi firmami IQ Energy, Sunlux a FG Forte, stejně tak jako diskuze s keňskými žáky, nás přesvědčily, že řešení existuje. I'm